Ahoj, já jsem Bára, jsem doktorantka na Fakultě tropického zemědělství České zemědělské univerzity v Praze na katedře tropických plodin a agrolesnictví. A dneska vás provedu naším nově otevřeným zeleným pavilonem, do kterého se naše fakulta tento semestr přestěhovala. A proč je vlastně zelený? Pavilon tropického zemědělství, neboli zelený pavilon, kombinuje původní prvky architektury České zemědělské univerzity s těmi moderními. Ten se vyznačuje například slunolamy na jižní straně, které mají za úkol zabránit přehřívání tepelně exponované strany objektu. Část střechy je uspůsobena k využití ke společenským akcím. Na další části jsou umístěné baterie na fotovoltaické články. Předsazená fasáda zajistí ochlazení objektu díky popínavým vystáriím. Vytápění zase zajistí tepelná čerpadla, která čerpají geotermální teplo ze země. Nádrže pro zachytávání dešťové vody budou sloužit k zalévání zeleně či splachování toalet. Takže nová budova, nebo respektive nový pavilon tropického zemědělství fakultu posune především k lepšímu technickému zázemí. My si od toho slibujeme, že nám to umožní zlepšit vědeckou a pedagogickou práci na fakultě, jelikož díky nové budově budeme mít nové laboratorní prostory, které budou moct naši studenti využívat. Ty laboratorní prostory jsou samozřejmě vybaveny moderními přístroji a zařízeními a tyto vlastně budou moct také sloužit k zlepšení vědecké práce na fakultě. Nová budova by také mohla určitě přinést zlepšení spolupráce fakulty v mezinárodních vodách nebo v mezinárodní vědecké komunitě. Je to dáno vlastně i tím, že naše fakulta je dosti specifická tím, že se zaměřuje na oblasti tropů a subtropů, tak vlastně ve střední Evropě a v potažmo i v celé Evropské unii neexistuje instituce s podobným zaměřením, která by byla na úrovni fakulty jako součást univerzity. Takže i toto je pro nás zcela zásadní a my zde v Praze budeme moci do budoucna nabídnout vědcům z Evropy, ale i ze světa moderní zázemí pro práci v disciplíně tropického zemědělství a rozvoje venkova v rozvojových zemích. Teď jsem vám představila naší fakultu a přesuneme se nyní do našich laboratoří, kde já společně s mými kolegy vám představíme a ukážeme, co vlastně v laboratořích děláme a čemu se věnujeme. Přesunuli jsme se do laboratoří, tohle je laborka etnobotaniky a etnofarmakologie, kde vlastně zkoumáme léčivé rostliny, které jsou používané v tradiční medicíně a jsou vlastně ještě neprobádané tou moderní vědou. Zkoumáme tady vlastně léčivé rostliny, které jsou používané pro třeba gastrointestinální nějaké problémy a používáme k tomu takzvanou mikrodiluční bujonovou metodu. To se testuje tady na těch destičkách, v těch je 96 jamek. Ten experiment probíhá tak, že já si smíchám bujon, ten vypadá takhle, to je růstový médium pro bakterie vlastně. Smíchám si svůj rostlinný vzorek, který se dává tady do těch zkumavek. A potom se to vlastně napipetovává dohromady. Buď se to dělá ručně, tady tou pipetou, takže se to vlastně zavede do těch jednotlivých jamek, buď se to dělá takhle ručně ve flowboxu, anebo se to potom dá dělat automaticky robotem, který ho vidíte za mnou. Ten robot vlastně funguje tak, že já mu tam dám ty vzorky, dám mu ten bujon a on to vlastně udělá sám. Potom moje práce je taková, že já vlastně musím vzít tu destičku, kde už to mám smíchaný a zaočkuju to bakterií. Ta bakterie vlastně je známá tím, že způsobuje tady ty problémy a já vlastně potřebuju tu bakterii oskoumat a potřebuju zjistit, jestli ten rostlinný vzorek je vlastně schopný inhibovat růst té bakterie, vlastně ji zabít. Když takhle udělám, tak to dám do termostatu, což je taková trouba, je tam 37 stupňů. Vlastně tělesná teplota, při které bakterie normálně rostou. Nechám to tam 24 hodin inkubovat a potom vlastně přijdu druhý den a vyhodnotím ten experiment. Podívám se na tu destičku a podívám se, jaký jamky jsou vlastně zarostlý. Jestli tam ta bakterie nenarostla, to je dobrý znamení. To znamená, že ta rostlina má vlastně dobrý potenciál pro to, že bude léčivá. Naše laboratoř se skládá z několika místností, jedna je tady ta a potom máme vedle laboratoř fytochemie, kde je několik přístrojů, jeden z nich je třeba plynový chromatograf, který je vlastně schopný mi určit konkrétní látky, které jsou obsaženy v té rostlině vlastně.
Rozebereme tu rostlinu na jednotlivé látky a ta, která je tam v nejvyšším zastoupení, tak předpokládáme, že ta je zodpovědná vlastně za ty léčivé účinky. V ideálním případě ten proces je potom takovej, že vlastně ta látka se izoluje, extrahuje se z té rostliny. Znova proběhne tady ten test, který jsem vám vlastně vysvětlovala. Potom se to dá dát na klinické testy a v ideálním případě vlastně to koupíte v lékárně, což je vlastně výsledek tady té naší práce. Tohle je vlastně všechno za laboratoř etnobotaniky a etnofarmakologie a teď se přesuneme do další laboratoře. Právě se nacházíme v laboratoři zpracování potravin. Jak už ten název napovídá, tak primárním cílem a náplní naší práce je právě zpracování potravin. Nejen to zpracování, ale zároveň i kvalita těch výsledných produktů. Naším hlavním zaměřením je právě solární sušení, jakožto nejudržitelnější a nejpoužívanější metoda zpracování v rozvojových zemích. Momentálně zde připravuji senzorickou analýzu sušeného masa ze Zambie. Toto maso bylo sušené přímo na slunci a my potřebujeme zjistit, jestli chutná i těm cílovým vlastně konzumentům. Díky této senzorické analýze zjistíme, jestli maso je přijatelné a může být vlastně uvedeno na trh například. Další nedílnou součástí je i testování kvality, čili potřebujeme použít naše moderní přístroje a zjistit, zdali tam není nějaká kontaminace nebo nějaké nežádoucí látky. Další součástí je samozřejmě i porovnání kvality masa sušeného na slunci s produktem lokálně dostupným na trhu. Tak tohle byla vlastně jenom krátká ukázka toho, co u nás v laboratoři děláme a teď se přesuneme dál. Teď se nacházíme v laboratoři molekulární genetiky a tady v té laboratoři se zabýváme genetickou diverzitou tropických plodin a tropických stromů. Genetická diverzita jsou rozdíly ve složení DNA jedinců nějakého druhu, které vedou k tomu, že každý ten jedinec má nějaké jiné vlastnosti a nějak jinak vypadá. U těch zemědělských plodin to například vidíme na tom, že každá zemědělská plodina má různé odrůdy, každá z těch odrůd má různé vlastnosti, barvu plodů, chuť a tak dále. Je důležité u tropických plodin mít vysokou genetickou diverzitu, protože ta diverzita vlastně podporuje životaschopnost populací. To znamená, že když máme nějakou populaci s nízkou diverzitou, jsou tam jedinci, kteří jsou si blízce příbuzní, tak taková populace je potom velmi náchylná například na změny klimatu nebo na choroby. Spoustu takových případů už lidstvo v historii zažilo a vidíme je i dnes například na plantážích banánů, kdy v Jižní a Střední Americe vlastně na všech plantážích roste jedna a tatáž odrůda a potom, když nastane nějaká nebo přijde nějaká houbová choroba, tak vlastně to vede ke kolapsu celých těch plantáží. I když na světě existují tisíce dalších jiných odrůd banánovníků, které by se mohly pěstovat. A v situaci, kdy by na jedné plantáži rostlo více těch odrůd, tak by ty nemoci se vůbec nešířily tak rychle. Výzkum genetické diverzity je proto důležitý pro konzervační programy. To znamená, že pokud nalezneme nějakou populaci, která má vysokou diverzitu, můžeme potom ty jedince chránit a můžeme je dál používat například ve šlechtění. Ten výzkum je důležitý i pro domestikační programy. Existuje spousta plodin, které se sklízí z divoce rostoucích rostlin, ale samozřejmě pro farmáře by bylo mnohem výhodnější, kdyby mohli tyto plodiny kontrolovaně pěstovat. Ale abychom věděli, které ty jedince z těch divoce rostoucích můžeme zařadit do těch domestikačních programů, tak mimo jiné je důležité i znát jejich genetickou diverzitu. Teď bych vám ráda představila ještě několik druhů, se kterými zde pracujeme. Co se týká těch domestikačních programů, tak tam pracujeme na druhu, který se nazývá máslovník africký. Je to strom, z jehož plodů se získává bambuské máslo, což je velmi důležitá surovina například pro kosmetiku, ale zase je to druh, který se sklízí pouze z divoce rostoucích stromů. Takže tam provádíme teďkon výzkum té genetické diverzity, abychom mohli určit ty jedince, kteří se budou používat do toho domestikačního programu. Z druhů, se kterými pracujeme z důvodu konzervačních programů, pracujeme například s kakaovníkem pravým, zkoumáme původní odrůdy kakaovníků z Ekvádoru a z Guatemaly, které se vyznačují velmi vysokou kvalitou. Z těchto odrůd se vyrábí nejkvalitnější a nejdražší čokolády, ale jejich problém je, že mají nižší výnosy, takže farmáři se jich postupně zbavují.
a pěstují místo toho nějaké výnosnější odrůdy. Tady ty původní odrůdy je ale velmi důležité zachovat, jednak z toho důvodu, že mají ty unikátní aromatické vlastnosti a dají se také používat při šlechtění nějakých nových odrůd. Poslední druh, který bych chtěla zmínit, je tropický cedr. Jedná se o vzácnou dřevinu, která roste v Jižní a Střední Americe, ale kvůli selektivní těžbě se tento druh už dostal na seznam ohrožených druhů. A opět je potřeba nalézt nějaké populace v divoké přírodě, které tam ještě zbývají, které jsou dostatečně zdravé, takže dostatečně diverzní, na to, aby se daly používat v konzervačních a reforestačních programech. Tohle je za laboratoř molekulární genetiky všechno a teď se půjdeme podívat ještě dál. Welcome to the Laboratory of Plant Tissue Cultures here at the Faculty of Tropical Agri-Sciences. My name is Stacey Hammond and I am originally from Nicaragua and I am a PhD student, final year PhD student here at the faculty. In our lab, we carry out research on in vitro cultures of plants from tropics and subtropical regions. We specialize in breeding of plants under in vitro conditions, plant propagation, and conservation of genetic resources under in vitro conditions. The main research focus or the objectives of our research is to carry out induction of polyploidization, in vitro conservation of plant genetic resources by cryopreservation or slow growth method, and induction of polyploidy in plants. At our laboratory, we carry out research with PhD students, masters, and bachelor students. We also carry out practical lessons for the course at the faculty. Tak teď vás vítám před Fakultou tropického zemědělství. Na Fakultě tropického zemědělství řešíme mnohé výzvy dnešního globalizovaného světa a zaměřujeme se zejména na jejich řešení přímo v rozvojových zemích. Jedním z takových problémů jsou samozřejmě infekční nemoci a z toho důvodu jsme přišli s komplexním řešením CZU Mobila, který můžete vidět za mnou, se zaměřuje na aplikaci molekulárně biologických detekčních metod, abychom mohli jednoduchou formou přijít, analyzovat a detekovat problematické vzorky. Hlavními výhodami je, že celý ten koncept je designován tak, aby byl co nejmenší ve své váze a velikosti a dal se snadno transportovat tam, kam je potřeba. To znamená, že se s ním můžeme dostat i do zničených oblastí, do oblastí, kde nejsou silnice, kde není infrastruktura, protože celý ten modulární systém se dá naložit do malého offroadu, do SUV, které se dostane i tam, kam by se jinak jiné laboratoře neměly šanci dostat. Důležitým aspektem celého toho komplexního řešení je to, že může fungovat off-grid, to znamená, že k němu není potřeba žádná další infrastruktura, je to plnohodnotně funkční laboratoř, ve které se dají řešit ty současné výzvy. To znamená, že tím patří samozřejmě i současná problematika koronaviru a v této laboratoři se tyto vzorky dají analyzovat a přesně identifikovat, což je pro jakoukoliv epidemiologickou výzvu zásadní. Jde o to, že rychlá reakce a rychlá detekce těchto vzorků je vlastně klíčovým řešením a cestou předcházení těchto větších epidemií. Ale zároveň my se nezaměřujeme jenom na COVID, ale v této laboratoři se dají identifikovat mnohé další vzorky, i zároveň environmentální vzorky. Jedním z takových problémů v rozvojových zemích je například cholera, jedná se o malárii, jedná se o mnoho dalších infekčních nemocí. No a nyní já už bych vás asi rád uvítal, abychom se přímo šli podívat, jak to procesně v laboratoři funguje. V laboratoři je možné analyzovat jak lidské, tak zvířecí nebo i environmentální vzorky, jako například vzorky vody. Po odebrání vzorku je nutné s ním nakládat při prvních krocích jeho analýzy velmi opatrně, protože vzorek může obsahovat infekční agens. Vysoké standardy bezpečnosti práce s takovýmito vzorky v naší laboratoři umožňují přenosné rukavicové pokusy. Vyizolování nukleových kyselin analyzujeme přítomnost infekčních agens pomocí PCR reakce prováděné v přenosném PCR cycle. Výsledky PCR jsou následně vizualizovány a analyzovány pomocí přenosné agarózové elektroforézy.
Laboratoř je také vybavena přenosným odolným mikroskopem, který nám umožňuje například levnou analýzu vzorků na přítomnost plazmodií, čili protozoálních původců malárie. Součástí výzkumné infrastruktury na Fakultě tropického zemědělství tady na našem novém pavilonu je i Centrum infekčních nemocí zvířat. Centrum infekčních nemocí zvířat bylo založeno v srpnu letošního roku, to znamená před pár měsíci, a jeho cílem je ve spolupráci s dalšími fakultami na České zemědělské univerzitě věnovat se výzkumu právě infekčních nemocí, která postihují různá zvířata. Můžou to být jak zvířata domácí, jako mazlíčci naši, kteří jsou třeba psi, kočky, myši, fretky a podobně, tak i zvířata hospodářsky využívána, jako je třeba hovězí dobytek, jako je třeba drůbež a podobně, ale i zvířata volně žijící, anebo taková, která byla ve volné přírodě odchycena a umístěna třeba do zoologických zahrad. Naším cílem je zkoumat různé patogeny. A takovým prvním impulzem k založení tohoto centra byla skutečně současná pandemie viru SARS-CoV-2. Nicméně v rámci tohoto centra bychom rádi do budoucna zkoumali i jiné infekční patogeny, a to jak virové, tak bakteriální, nebo i protozoální, anebo dokonce i mnohobuněčné, jako jsou různí parazitičtí červy, helminti, nebo komáři, klíšťata a podobně. Cílem centra je umožnit maximální sdílení současné infrastruktury, která už na České zemědělské univerzitě existuje, tak, abychom maximalizovali její přínos a minimalizovali náklady na pořizování majetku, který by byl zdvojený nebo který by někde stál bez nějakého dalšího využití. Výzkum infekčních nemocí zvířat je důležitý z několika důvodů. Za prvé, nemocná zvířata se mohou stát zdrojem nákazy i pro lidi, tak jak tomu bylo například při začátku současné pandemie SARS-CoV-2. Za druhé, pokud bychom měli velké množství nemocných zvířat spojené s významnými úhyny těchto zvířat, může dojít k tomu, že budou omezené potravinové zdroje některých našich komodit. Za třetí, je tady možnost zmínit to, že zvířata, a to i ta hospodářská, jsou živé bytosti a my, jakožto jejich chovatelé nebo majitelé, máme morální povinnost zajišťovat jim tu nejlepší možnou welfare, tu nejlepší možnou úroveň života. A zdraví tady k tomuhle tomu neoddiskutovatelně patří. No a v neposlední řadě, a to platí hlavně pro volně žijící divoká zvířata, je tady riziko, že přelití těchto nemocí do těchto populací zvířat, která jsou dost často velmi fragmentovaná, velmi malá a už teď výrazně ohrožená, by mohlo vést i k tomu, že by některé populace těchto živočišných druhů nebo možná i celé živočišné druhy mohly vyhynout. Já vám děkuji za vaši pozornost. Tohle je vše za laboratorní část našeho výzkumu, kterou tady na Fakultě tropického zemědělství České zemědělské univerzity v Praze provádíme. A nyní se půjdete podívat do našeho tropického skleníku. Naschledanou. Botanická zahrada je součástí Fakulty tropického zemědělství. Její historie sahá zhruba do poloviny 60. let, kdy byl založen Institut tropického a subtropického zemědělství, který byl určen vyloženě pro zahraniční studenty. To znamená, že jsme měli studenty do 89. roku snad mimo Antarktidy celého světa. Botanická zahrada sloužila v první řadě a slouží jako prostor pro studenty. To znamená, aby studenti z celého světa poznali užitkové rostliny, které se pěstují na všech kontinentech, proto byla založena tato sbírka. Skleníky jsou rozděleny podle teplotních nároků rostlin a podle toho, jaký druh práce se tam dělá. Studenti tady vykonávají praxi. Součástí praxe je poznávání rostlin, to znamená veškeré sortimenty tropického i subtropického sortimentu se během praxe musí naučit. A součástí praxe je také získání základních dovedností pro pěstování užitkových rostlin a taky pro získání těch základních znalostí a dovedností, protože někteří studenti zakládají potom pokusy, když získají titul a potřebují vědět, jak se použije jmenovka, jak se zasadí která rostlina, jak se dělají převody z laboratoře a tak dále. Botanická zahrada má několik specifik v celé republice a řekl bych i v Evropě, možná i ve světě. Je unikátní, když použiju to slovo, v tom smyslu, že je zaměřená výhradně na užitkové rostliny tropů a subtropů.
Ty sbírkové skleníky jsou zcela přezásobeny a zahlceny užitkovými rostlinami, které se používají buď jako k přímé konzumaci, anebo se používají například jako technické rostliny, nebo se používají jako léčivé rostliny a drogy a spousta jiných skupin. Ty sbírky slouží nejen pro studenty, to v první řadě, ale taky slouží pro veřejnost. Botanická zahrada je součástí Unie botanických zahrad. Musíme mít minimálně 500 položek, my jich máme určitě více jak 2000. Musíme mít návštěvnost, musíme být přístupní veřejnosti a musíme vydávat index seminum a posílat do světa. Index seminum, to je velice zajímavá věc. My celoročně sbíráme všechny plody a všechna semínka, která vypěstujeme během té sezóny. Semínka zapíšeme, zaevidujeme a zdarma je nabídneme ostatním botanickým zahradám v celém světě. To samé dělají ty botanické zahrady, s kterými spolupracujeme. Oni sbírají taky svoje semínka, sepíšou, inzerujou a pak si je můžeme bezplatně vyměnit. Důležité pro nás je tato záležitost z toho důvodu, že zaprvé získáváme kontakty a udržujeme si kontakty v celém světě s botanickými zahrady a druhá věc je, že si obohacujeme sortimenty. Máme trochu nevýhodu v tom smyslu, že naše pracoviště je dost malé a těch užitkových rostlin, které se ve světě používá, je opravdu hodně. To znamená, spousta rostlin nemůžeme pěstovat ve volné půdě, ale pěstujeme je v nádobách, květináčích a to proto, abychom ten sortiment rozšířili. Velký podíl našich sbírek tvoří jednoleté užitkové rostliny. To jsou ty, které musíme každoročně vysévat. Udržujeme ty sortimenty zase hlavně z důvodu, aby studenti se naučili vykvovité obiloviny, luskoviny a já nevím, které všechny. A pak ještě proto, abychom získali kontakty ve světě, protože, jak říkám, je málo botanických zahrad, které pěstují užitkové rostliny a proto je o naše semena velký zájem ve světě a těch kontaktů je opravdu hodně. Tak to je zhruba všechno v botanické zahradě. Ahoj, jmenuji se William, jsem odborný asistent na katedra ekonomiky a rozvoj. A pokud se to vám video líbilo, přihlaste se na Tropu.